Vítejte u nás. Herzlich willkommen bei uns im Frei-Mode-Erlebnis-Kaufhaus in Cham. Auf über 8000 Quadratmetern Mode, Schuhe, Accessoires, Sport und viel mehr. Zbývá už jen pár dní a celý obchodní dům ožije jednou z největších módních přehlídek v Bavorsku. 15. března tady vypukne velkolepá módní show, která rozhodně stojí za zhlédnutí. Přehlídkou žije doslova celé město. Není to ale jen o nejnovějších módních trendech. Ochutnáte tady také výborné víno nebo tradiční bavorské pivo. A hlavně si skvěle nakoupíte. Třeba tady v soukromém salonku se budou věnovat jenom vám. Sehr, sehr gerne. Tschechische Kunden sind herzlich willkommen bei uns. Es ist ein sehr, sehr schöner, toller Service der Firma Frei. Kostenlos natürlich. Sie bekommen eine Lieblingsberaterin zur Hand. Es werden Outfits für Sie vorbereitet. Und Sie haben diese wunderschöne Lounge zur Verfügung. A dobrá zpráva pro muže, i o ty se tady v oddělení čistě jen pro pány královsky postarají. Dokonce jim nabídnou vychlazené pivo nebo horkou kávu. Nabízíme veškerý kompletní servis, myslím si, že ve všech velikostech. Máme v dámském oddělení i nadměrné velikosti, máme dětské oddělení, pánské oddělení, oddělení sportu. Pokud vám vyhládne, nechte se eskalátory vyvést do druhého patra. V panoramatické restauraci kuchaři připravují speciální menu. Od delikátních italských těstovin až po americké burgery. Samozřejmostí je jídelní lístek v češtině a milá obsluha. Host si může vybrat, máme i wok, máme masitá jídla, různé ryby, takže všechno, na co má host chuť. Jak jste mohli vidět, každý si u nás vybere. Těšíme se na vaši návštěvu tady ve Frei.